Přátelé, drazí, krásní, milovaní, věřím, že se vám září líbí. Pojďme se společně podívat, co se na nebi odehrává v jeho druhé polovině. První polovina byla doprovázena trigóny harmonickými aspekty 120 stupňů mezi Býkem a Panou. 15. září je slunečko rovněž v takovémto trigonu na Uran, takže půlku září začínáme velmi dobře. Lehkost, přátelství, tolerance a celý ten víkend 15, 16, 17 je nesen touhle za mě bezvadnou energií, jo? Tím spíš, že Venuše a Mars jsou v harmonické vazbě 60 stupňů, takže i muži, ženy navzájem, manželé, manželky, to velmi příjemný. Obecně je více planet v ženských znameních, ale ne tolik, aby to bylo celé jako naši šato. No a dobrých 6 planet je retrográdních, takže ty procesy stále zabíhají. Prostě je to hloubka, je to upřímnost, je to pravdivost nevyhnutně. Každý z nás si uvědomuje. Z vývojového hlediska je to jeden z nejlepších vlivů, jaké si můžeme přát. Nemusí to ale být vždycky psychologicky prvoplánově komfortní. Jo? No, tak se pojďme podívat dál. O pár dní později, úterý 19. září, se Slunko dostává do opozice s Neptunem, což ty dny kolem 19. září poněkud jakoby rozmeje, rozmáčí, rozmáchá do určité měkosti, volnosti, ale nese to se sebou zas takovou jakoby atmosférickou, charismatickou situaci. Osobně to mám rád, je to vynikající pro romantiku, pro poezii, pro rozpouštění se v přírodě anebo v náruči milované osoby. Jo? No. Zase o 2 dny později, ve čtvrtek 21. se to samé slunečko posune do blahodárného trigonu na Pluto. Řekněme si, co takový trigon má v potenciálu. Obnovu fyzickou, pracovní, uklidit si, je to slunce v Paně, dát účty do pořádku, energie důslednosti. Jo, za sebe to mám moc rád, možná i proto, že mi to trochu chybí. Jo? No, v každém případě ale celé ty dny od 15. do 21. těchto 6 dní je to slunko v jednom, druhém trigonu, v obou trigonech. To se mi moc líbí. To do té druhé půlky září vnáší stabilitu, solidnost, inteligenci, produktivitu. Navíc ta zemská znamení jsou poctivá, solidní. Prostě tam je elementární jako ukotvení, pravdomluvnost. A já to natáčím s předstihem, tohle video, a musím říct, že se na to období moc těším. Poslední roky každý ten podzim byl nádherný totiž. Jo? No. Tak jo, kouknem tedy, co poslední zářijový týden 23. dopoledne
Slunko vstupuje do vach, tím vždycky přichází takový jako nejsilnější měsíc roku z mého hlediska přinejmenším. Jo? Ta sobota 23. ne, že by byla jako úplně jednoduchá, tam je celá řada drobných napěťových aspektů. Slunce, Jupiter, Merkur, Pluto, Mars, Saturn. Bude se to tam trošku jako hledat, drbat, jo, ale zase není to žádné drama. A hned po víkendu v pondělí je na nebi přesný trigon Merkur-Jupiter, který už byl jednou přesný během září, 6. září, takže Merkur se z retrogradity zase vydává dopředu. Pořád je tam stejně, ale polovina planet, nebo pět planet ze šesti možných retrográdních, jo, takže ta genialita, hloubka, tam neustále jsou v pozadí připravené jako vás podpořit. Merkur, Jupiter, vynikající pro rozhovory, vynikající pro upřímnost, pro práci, pro komunikaci, cesty, písemnosti, peníze. To je za odměnu. No a ta Venuše s Jupiterem je ten poslední zářijový týden v okolí 26-27 v přesném sextilu, to je krása. Vůbec citově ty poslední zářijové dny 29-30 jsou takové jako dobrodružné. Venuše velou A23, show 2-3. Harmonická na Mars a napěťová na Uran. Jako osobně mi to připadá být zajímavé. Jo, i z toho sexuálního hlediska myslím, že to má hodně co nabídnout. Navíc i Mars je tam v kvinkunxu s Uranem, takže ten víkend 29, 30, 31 věru má co nabídnout. No a na tom bychom to mohli nechat. Za mě konec dobrý, všechno dobré, perfektní září. Kdo jste někdy přemýšleli, že byste se se mnou tu astrologii mohli naučit, tak teď od září běží prakticky poslední příležitost. Nemyslím si, že budu přednášet astrologii od teďka za rok. Učil jsem poslední rok, bylo to moc hezký, budu učit tenhle rok. A myslím, že mi to bude stačit. Jo? Přednáším planety v domech a planety v aspektech, takže kdo se cítíte být mírně pokročilý, tak jste srdečně vítán. Jo? Chápu řadu z vás, kteří neměli touhu, potřebu učit se se mnou úplné základy. Na stranu druhou, jako i ty úplný základy jsem odpřednášel nádherně, ukázal všechno na příkladech. Existují z toho videozáznamy, kdo byste o ně měli zájem. Stačí se mi ozvat na Messenger nebo WhatsApp, napíšu do popisu videa. Jste srdečně vítáni. Ať je vám dobře. Každého z vás miluje Bůh. Milujte sami sebe tak, jako Bůh miluje vás a nemůžete si přát více. Ahojte, Tonda Baudiš.